Vítejte moje YouTube sensu, a podíváme se na patch 9.16 Pokchamp. Hextackové jsou rozhodně OP. Myslím, že v každém kompu chceš jet 2, prakticky většina kompů to přímo umožňuje, vzhledem tomu, že máš Shapeshifter Hextacka, Blade Master Hextacka, Gunslinger Hextacka a nějakého čtvrtého Hextacka. Brawlera. Tudíž silně doporučuji mít 2 hextaky. Kamil je z nich pravděpodobně nejslabší. Takže Kamil bych nedoporučoval, pokud nejedete Blade Mastery. Když jedete Blade Mastery, tak samozřejmě Kamil berete. To asi logický. Jace do Shapeshifterů. Shapeshifterů jsem ještě tolik neviděl. Určitě Shapeshiftery jsou teďka silnější. Ale pravděpodobně to furt nebude žádný late game comp, ale spíš takový ten mid game comp. Ale Jay sám o sobě je docela powerful jednotka, takže to je určitě jeden z těch hexteků na zvážení, kterýho si tam chcete hodit. Vy pravděpodobně... No, těžko říct, asi druhá nejvíc OP jednotka. Strašně, strašně silný brawler, doporučuji všem. Dokáže opravdu vysolovat hru prakticky, jo. Strašně, strašně OP. Můžeme čekat nerf, což to samý můžeme čekat na Jinx, která je... Taky šíleně OP, je to prakticky taková alternativa k Drainovi, Gunslingerská alternativa k Drainovi, další výborná jednotka. Co teda nedoporučuju je 4 Gunslingery, 2 stačí, teda 4 Hextacky, 2 stačí. Na to pozor určitě. Systém, matchmaking. Vypadá matching or supervent the streaky scenarios where you would face the same player or ghost army 2 or more times in a row. Tudíž už prej byste neměli hrát se stejným hráčem nebo ghost armou, což je ovšem lež, protože už jsem viděl, jak jeden týpek hrál proti dvou stejným hráčům prvních 5 kol. Takže tohle jim očividně nevyšlo, ale určitě důležitý, tahle změna je velice důležitá, takže snad to opraví a bude to fakt fungovat. To, že prostě, když jste poslední 3, tak jeden týpek tam 6x bude hrát s duchem, zatímco vy dva se mezi tím pomlátíte, to je na hovno. Urf Overtime mod, nevím no. Moc se mi to nelíbí, protože tím například strašně tím trpí mágové, že jo, protože především to, co je na tom hlavně na overtimeu, je, že dostanete 300% attack speed, což je samozřejmě mnohem víc než 200% ability damage, vzhledem tomu, že mágové prostě potřebují načaržovat nejdřív manu a mezi tím všichni gunslingři má střítě tam rozjebou, než se jim to povede. Takže jsem, jako líbí se mi ten nápad, abychom se zbavili remíz, protože těch early remíz, hlavně kvůli Noblum, bylo přes příliš, bych řekl. Ale nelíbí se mi ten balans toho, no. Takže snad s tím ještě něco udělej. Rank changes. Well, but I'm making a few technical adjustments, but a couple of blocks and consistencies made it a little more forgiving than we intended. Almost now, we demote a few LP in any game you start at 0 LP. This was always intended. Additionally, Grandmaster and Challenger players who demote will now skip Master and go directly to Diamond 1. This is due to some funky situations at the top of the room, making it impossible for Grandmaster and Challengers to demote. What the fuck? Já jsem demote, no. Everyone will now be demoted if he feels LP in any game you start at 0 LP, to je normální. Master Champion if you're demoted will now skip Master and go directly to the this is now true in League of Legends as well. Aha, takže tohle je to, co se mi stalo, no. You also made adjustments to LP gains and losses. Jo, já to chápu, protože nebylo dost Grandmasterů a Challengerů. Tudíž když jsi hrál na EU Eastu, tak si nikdy nemohl demotnout, protože si nikdy nemohl spadnout do Masterů, protože tam nebylo dost Grandmasterů a Challengerů. Tohle ti myslej, okej. LP vlastně zandrý do for extreme edge cases, for the most terrible not see or feel any, okej. Takže trošku změnili elo. Tam žádný problém nevidím. Oh my god, player damage scales with current stage chate. Pokchom! Base damage now scales with current stage, no jako moc toho nezměnili ty vole, nebylo to 2 damage každý stage a teďka akorát nerfnou 1 až 2 a zbytek buffnou.
se moc nelíbí, no. To jsem čekal něco lepšího, ale tak lepší než nic asi. Brawleru teď můžete mít 6, ale dostávají méně HPček. Nevím, brawleři mi přijdou hrozně nekonzistentní, protože opravdu od toho Cho'Gatha je velká poptávka a dost těch brawlerů je dost na hovno. Vlastně je to prakticky Cho'Gath, ten Víčko tam musí solo carryovat, zatímco ostatní tam na vás čumějí a fandějí vám. Takže ten komp úplně mi nepřijde až tak OP, jak se zdá. Démoni, to je pro mě furt největší otazník. Už jsem pár kompů viděl, jako Aatrox s Kerryčkou, už je zase reálnej. Viděl jsem Morgana, která byla vytvořena jako Kerryčko, jakoby na způsob Kennena, akorát to byla Morgana. Oni teď získají mnohem rychleji manu, takže to je jako určitě logický. Tudíž démoni by mohli být takovej ten černý kůň tohohle peče, ale myslím, že late gameu furt nemají šanci proti Blade Masterům, Gunslingerům a tak, no. Ale v mid gameu tě rozhodně mají potenciál přijet jak ovno. Ninja dostal buff. Nevím, co si o tom myslet, rozhodně dostat early ninju je docela dost dobrý. Nevím, jestli Kennena, ale Zed teda dokáže opravdu velký věci, a Kali asi taky, Shen taky. Tudíž dostat early ninju do kompu je docela dost silný. Jak na tom budou 4 ninjové, to nevím, no. To jsem ještě nepotkal, takže to vám nepovím. Ale v teorii by to mohlo být solidní, akorát nevím, s čím přesně bys to chtěl kombinovat, na třeba s Imperialem, nevím, no. Buffly Nobly, to je logický, vzhledem k tomu, že Noblové, já myslím, to je 75 a na 70, aspoň ve hře jsem si to všiml. A protože všechny ostatní vlastně kompy dostanou nějaký buff vzhledem těm 4 novým čempům, takže s tím asi souhlasím. Sorcereři dostali nerf, to plně nechápu, proč by nerfovali 3 sorcerery, myslím, že je to proto, abys neudělal třeba... Asi je to taková ta ochrana proti těm kompům, kde uděláš Cho'Gatha sorcerera a hodíš těmu další dva sorcíky a ten pak dává šílený pecky, ale dost to ublíží sorcererům jako obecně. Takže nevím, co si o tomhle myslet. Val dostal velký buff, s tím naprosto souhlasím a... Zatím to vypadá, že to furt není dost, no, ale ještě jsem neviděl tolik her na to, abych vám to řekl stoprocentně. Elise dostala další buff, což mě celkem sere. Kha'Zix dostal nerf, což je určitě dobře, protože early dvojkový Kha'Zix dokázal všechno. Mordekaiseru už nemlátí do prázdna, díky bohu za to. Aha, že Nidalee může healovat teďka dvě různé jednotky místo sebe, když ona sama nemá nejmenší životy. Tak to je fajn. To si myslím, že je OK. Vayna má menší attack speed, ale má větší procentuální damage. To úplně nechápu proč. Tohle nechápu, k čemu tenhle buff lomeno nerf je určený, no. Protože rangeři už rozhodně nejsou meta tak jako tak. Brom dostal nerf na HPčka. To nevím, jestli myslí jako jenom level 1 nebo všechny levely, doufám, že všechny levely. To je pravděpodobně správný. Lissandra dostala buff na manu, kterou potřebuješ na účko, ale to mi stejně nepřijde dostatečný. Lulu dostala nerf na base HPčka, to je asi správný. Zed dostal buff, tohle je to, co jsem nepochopil, no. Nabuffovali Ninji a Zeda nabuffovali rovnou taky. To mi přijde dost přehnaný. Zed mi přijde je mu strašně OP teďko. No mi zase přijde, jak kdyby prostě ten retas, ty vole, v tom Rito HQ, vole, tam prostě chodil, vole, na hlavě měl ponožku místo čepice, protože je postiženej. Řekl, ty vole, ze tě dobrý čem, bafnem to do píči, ne, lol. Prostě, asi tak, no, nějak to nechápu úplně tenhle buff. Aatrox nemlátí do prázdna, OK. Evelyn prioritizuje target, na který útočí, taky nemlátí do prázdna. Katarina nemlátí do prázdna, trošku jí buffly, to je v pořádku, ale nevím, jestli tenhle buff něco zrovna udělá. K
Kennen kastí do prázdna, zrovna u Kennena to, že kastil do prázdna, nebyl takový problém, bych řekl, tak to máš jedno. Shyvana líp, AI improved, OK. Akali dostala buff, to taky si nemyslím, že bylo nutný. Brand dostal... docela dost velký buff, bych řekl. Nevím, jestli to bylo nutné ho nabuffovat až tak, no. Potřebuji 25 minimálně do účka, jasně druhý účko se dělá hůř, ale tak to už není tak podstatný jako to první a ten damage je vyboostěný docela dost. Těžko říct, no. Jako je pravda, že ty elementalisti potřebovali trošičku. Elementalisti potřebovali trošičku zvednout, ale řekl bych, že zvednout potřebuje hlavně ta Lissandra, ne Brand, no. Cho'Gathovo účko nerfli, ale myslím, že Cho'Gath je furt dobrý keríčko tak jako tak, ale určitě zasloužený nerf. Karthus mnohem víc many potřebuje na účko, díky bohu za to, respektive první účko dá celkem rychle, už to není taký, že tam sází jedno účko za druhý. Myslím, že ten damage mu mohli taky trošku nerfnout, možná ne na levelu 1, ale na levelu 2. Když snížili attack speed, to si nemyslím, že bylo nutné, myslím, že kill až tak OP nebyl, myslím, že ten předchozí nerf na ní stačil, ale OK. Miss Fortune buffly, ale zase s Miss Fortune bych řekl, že největší problém je ten damage toho účka, spíš než rychlost toho účka, nebo to, kolik má HPček, takže myslím, že Miss Fortune je spíš pořád celkem trash tier. Taky to její AI je docela jebnutý, že jo, to víme všichni. Už má rework, 33% šance, že zablokujou manu soupeřům na 4 vteřiny. Furt nevím, co si o tom myslet. Jako je to lepší než ten silence, to, že mana lokneš, ale je to jenom 33%. No, myslím, že před patchem to bylo 45. Takže těžko říct, no. Jako myslím, že na Blademaster Gunslingerovi je to asi furt dobrý. Nebo na Blademasterovi prostě, který má s nějaký splash damage, je to furt dobrý, jinak asi ne. Nevím, no. Buffly Infinitečku, to nevím přesně proč, protože ta byla OP už před patchem, to, že to nikdo nehrál, bylo to, že všichni mě mají v hlavě nasráno a jenom kopírujou to usta na streamu, ale když chcete být retardovaný, tak si to buffněte. Ionic Spark nerfly. Oh, ona stekuje, proto to nerfly, ok. Já jsem se divil, proč to nerfly a oni, protože to stekuje. Tak to je zajímavý, no, že to můžeš nastekovat. Z toho bys mohl udělat nějakou cheese strategii, ale spíš asi ne. Loket, buffly na delší dobu toho štítu, to asi potřebovalo, furt to asi není zrovna úžasný item, ale už to není úplný garbage tier, takže díky bohu za to. Ta Ionic Spark už na Imperiálu bohužel nedává double damage, to už změnili, no. Jinak by to určitě bych to vyzkoušel. Moronomicon změní duration na 10 vteřin, to samý red buff. To mi přijde trošku retardovaný, protože oba ty itemy byly OP už předtím, ale OK. Redemption buffly. Tak jako, víš co, ten Redemption můžeš nabuffovat třeba na 10 000 HP, ale nikdo to hrát nebude, když uděláte Red Buff a Morello OP, ty vole. Tak když uděláte Red Buff a Morello OP, tak to postaví každý v té posraný hře a pak je vám ten Redemption úplně k hovnu, protože to nefunguje proti tomu, že jo. Takže to klidně nabuffujte na 15 000 a stejně to nikdo nepostaví, kreténi debilní. Static Shift místo 4 bounceů za 90 damage, 3 bounce za 100. Lepší early game, horší late game, což je asi správný, no. Warmog. Now heals on maximum. Of 400 health per tick. Jo, to má jenom čistě proti creepům, protože žádnýho čempa na 4000, nad 8000 HPček mít stejně nebudeš. Ne, no. Stejně všichni jdou Morello a redbuff, tak je to jedno. Guardian Angel ruší redbuff a Morello nezanechává ti ability a resuje jenom za 500, no. OK. To asi dává smysl.
Rozhodli jsme se udělat new drop mechanic, čete. V rare instancích teď můžete dostat kompletní item, tudíž už se vám nestane, že máte o 4 itemy míň než soupeř. Teď už můžete mít třeba o 8 itemů míň. Přesně to, co jste si všichni přáli. Fuck yeah. To je paráda. Takže Spider-Link zaklám už nejsou bugnutý, Graves dostane range, Frozen, OK. Oh, takže už nedostáváš win, lose 3 goldy za PvE roundy, to je docela důležitý, no. To znamená, že snažit se udržet win streak, lomeno lose streak před creepama už není tak výhodný jako dřív, no. To je dobrý vědět, co? Už teda se nemůžeš body blokovat s malýma legendama, OK. Blitz už se nebude bugovat při přitáhání soupeřů, no. Tak jako obecně asi ten patch tu hru vylepší, ale jako ty hlavní problémy bohužel dál zůstanou, no, což mi přijde takový smutný.